Nacházíme se na přístupovém schodišti k apartmánu. Zde parkovací rozlehlá část. Přes hlavní komunikaci je KOP, prodejna potravin a pohled na sjezdovku a stezku korunami stromů. A recepce. A ze spojovací chodby vstup k samostatnému WC, včetně umyvadla, ve stejném provedení designu i koupelna se samostatnou sprchou. Sociální část i ostatní prostory po celkových úpravách a rekonstrukci. Vstup přes další oddělitelné dveře do hlavní místnosti, včetně jídelního koutu, kuchyně a výstup na jižní terasu. Kuchyňská linka vybavená i myčkou, základními prvky, sklokeramikou, elektrickou troubou a zde prosvětlovací část. A pohled od terasy, zde prosvětlení k horní části a z terasy jižní pohled. Nyní se nacházíme na terase, pohled na vedlejší objekt, nejbližší okolí. Sociální část a spojovací chodba, kde byly předchozí záběry. A na druhé straně od vstupu se nachází dvě samostatné ložnice. Opět vše nově zrenovováno, včetně úložného prostoru, vysoký strop a vstup do druhé ložnice. A přístup do mezonetové části. Další samostatné WC, opět včetně umyvadla ve stejném designovém provedení. Zde komora či technická část s umístěním zásobníků na teplou vodu a plynový kotel. Vstup do hlavní ložnice, opět s úložnou skříní. Snížený podhled s prosvětlením a zde prosklení k hlavní obývací místnosti. A pohled na ložnici z druhé strany. Pohled na terasu apartmánu. Zde se již nachází komerční část před objektem, promenáda, celkový pohled a my se nacházíme již na cyklostezce směr Frimburg.